Dětem se v dětských skupinách Magistrátu hlavního města Prahy Zvonek a klíček líbilo už první den a při naší návštěvě rozhodně žádná slzička neukápla. Operační program z evropských fondů nám nabízel možnost zřídit dětskou skupinu, takže já vlastně, když paní ředitelka magistrátu s touhle myšlenkou za mnou přišla, tak jsem z toho byla nadšená, protože si myslím, že je důležité, aby měli zaměstnanci možnost mít děti poblíž pracoviště. Já jsem ráda, že tady vznikly tak krásné prostory, že už vlastně první den je kapacita naplněná zhruba na půlku a doufám, že se tady bude dětem líbit a rodiče sem budou děti rádi dávat. Dvě dětské skupiny pro děti od 2 do 6 let mají celkovou kapacitu 24 dětí. Mohou tu být každý všední den od 7 do 17 hodin, ve středu do 18, to je totiž úřední den magistrátu, a v pátek do 15 hodin. Dneska je dost těžké sehnat místo ve školce a my tady našim zaměstnancům nabízíme možnost, aby měli děti co nejblíž, aby byli v neustálém kontaktu. Dokonce si mohou tím, že i jsme proti budově magistrátu, tak si mohou někdy zamávat z okna. Skupiny držíme heterogenní, to znamená, že nerozdělujeme děti podle věku, ale děti se učí žít prostě ve skupince mladší, starší, pomáhají si a pouze na určité činnosti, dovednostní si je rozdělujeme, aby každý měl možnost tu svoji dovednost rozvíjet s ohledem na svůj věk. Do dětské skupiny mohou děti chodit buď pravidelně po celý týden, nebo po dohodě jen v některých dnech. Do budoucna se počítá s rozšířením kapacity dětských skupin v jiných prostorech. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.